klačka zaplačí. A veselé zpěvy mladé. Zpívání sborů má v Šardicích dlouhou tradici. U samotného zrodu myšlenky vzájemného potkávání s folkloristy z blízkých dědin stáli mužáci, postupně ji ale svou účastí obohatili jak ženské sbory, tak i dětské cymbálky a národopisné soubory. Jenom dondi večer na seník a včil, tož včil, mě ostalo jenom toto! Děvčice, toto! Co říkáte na to, že u vás v Šardicích pořád tak krásný festival? Takže jako starostkovce jsem samozřejmě strašně moc ráda. Děkuji pořadatelům folklornímu sdružení Šardičan za zorganizování tady této nádherné akce, za to, že pozvali tolik souborů. A to svědčí o tom, že jsou velmi, velmi aktivní, vyjíždějí do různých obcí, kde zvou ty soubory a zase oni na oplátku přijíždějí k nám do Šardic, takže samozřejmě jsem spokojená. Ve dvouhodinovém programu v areálu za starou školou střídali 3. červnovou sobotu domácí sbory ty přespolní, školčátka děti školou povinné i dospělé zpěváky a muzikanty. Já jsem ráda, že tady vystupují ti naši nejmenší, ty děti, školka a Šardičánek a ty naše cymbalové muziky, ale soubory se vždycky mění. Asi jak se, jak jde naváží, jaké kontakty, jak se s kamarádi, tak zase na oplátku ty soubory vlastně z celého kraje přijdou k nám. Že jsi mužička obrala, la, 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 la. Poskládat program tak, aby sbory nebyly pouze z Kyjovska, ale aby se v něm předvedli muzikanti a hlavně zpěváci z různých částí Moravy, není vůbec jednoduché. Pořadatelům z folklorního sdružení Šardičan to zabere pěknou řádku měsíců. Na tom se vlastně pracuje celý rok. Skončí jeden festival a už začneme pracovat na obsazování dalšího festivalu, protože chceme, aby vlastně se tady vystřídalo spoustu okolních sborů, protože v každé dědině vlastně takový sbor existuje. Tak chceme, aby tady zazněly písničky, jak tady z Kyjovska, tak tady teď vlastně dospívali z Ostrovské Nové Vsi, což je jiný region. Tak prostě chceme, aby to bylo takový jako pořád členitý a různorodý hlavně. Vidím, že i krojově je to tady různorodé, pěkné. No, tak o to nám tady jde, aby jsme vlastně tady jako viděli to okolí, jo, co se kde zpívá a aby jsme tak prostě se setkávali z těch jiných regionů hlavně. Původně zpívali jenom mužáci a vlastně začali to mužáci, protože oni založili mužácký soubor, začali jezdit a začali vlastně, to se tak říká, jakože oplacat to svoji návštěvu v jiných dědinách, no ale potom jsme si řekli, že holky vlastně by taky si rádi zaspívali. Že jste taky šikovné. Že jsme šikovné, tak jsme založili náš pěvecký sbor Voničky jako ženský sbor. Ještě před náma tady fungoval ženský sbor, což byly jako už starší ženy. A tak vlastně to začalo už, že už je to vlastně zpívání sborů, nejenom mužáckých sborů. A kdy se přidali děti? Děti jsme do toho začali začňovat, protože chceme v těch dětech vypěstovat takový jako vztah k tomu folkloru a on tady vlastně je a tak chceme, aby se ukázali, aby ty dětská prostě vystoupili před lidi, věděli, co to je vystoupit před lidi a prostě ukázali to, co umí, protože myslím si, že se jim to daří. Jako 11. z celkových 13 účastníků se představil mužský sbor z Lanžota. Jak se vám to dneska líbí? Co jste si připravili? Co budete zpívat a tak? Tak nám se v Šardicích líbí, byli jsme tady jednou, ale stálo to za to. Nevím, jestli to naše vystoupení, ale každopádně po vystoupení to bylo pěkné, protože Jožka nás pozval do sklepa, tak jsme pěkně pokoštovali všecko a tam to bylo určitě pěkné. Pěkné a veselé. Veselé, ano. Co budete zpívat dneska? No, tak my Lanžočani, my jsme věrní svým pěsničkám, většinou teda, tak dneska ji oprobujeme. Začneme jednu pěsničku, tu jsem si dovolil já složit, potom dáme pěsničku, to je z vedlejší vesnice z Kostic od pana Třetiny a jednu teda zabrousíme na nějakou slovenskou,
která je málo známá a i co jsme někdy zpívali na Slovensku, ani tam ju neznali, o Jánošíkovi, ale u nás naši otcové ju zpívávali, tak nekneseme aj něco jinačího, nejenom lážocké. Srané gatě aj opereme. No a chlapi, oni taky rádi perou, ale oni se vždycky naperou přes den a večer si to potom ještě žehlí. Domácí mužáci si své vystoupení užili hned v úvodu programu, kdy zaspívali výběr ze svých oblíbených písní a pak už mohli jen vychutnávat, s čím přijeli sbory z blízkého i vzdálenějšího okolí. Vy jste zpívali jako první, co jste si připravili v repertoáru? No, my to nemáme tak, jak v Lanžhotě. Oni mají svojich autorů, takže my musíme zháňat po celém kraji, jak se říká. Takže jsme si vybrali aj z této strany, aj z jejich strany. Aj Podluží, aj tady Dolňácko. A vy se s Lanžhotem nějak více přátelíte? My se přátelíme už dost dlouho. A tak jsme si padli do oka, máme aj stejný takový barevný košele, máme černé. Tady to vyšívání, oni mají taky kluci, mimo jiný, ještě jiný stejnokroje, takže jsme takový kamarádi. Chlapci přes Poňáci, na hory k nám, to je dům. Obrovský potlesk si zasloužili nejmenší zpěváčci letošního ročníku zpívání sborů, děti z mateřské školy v Šardicích. Pro většinu z nich to byla premiéra na pódiu, kterou ale zvládli bez jediného náznaku trémy. Jak se ti tady dneska zpívalo, tančilo a přednášelo? Dobře. A co zpíváš nejradši? Jaké písničky? Folklorní nebo spíš moderní? Moderní. Jak se ti tady dneska zpívalo a tančilo? Dobře. A co, jaké písničky máš nejradši? Elišku. Co jste si na dnešek připravili? Tak budeme zpívat, tancovat. Jaké písničky? Třeba Josef, jak můj on veze hnůj, nebo Škaredý Jura, pěkný bože. Jan, bože, bože, bože můj a tak dále. Co jste s dětmi pro dnešek nacvičili? Tak děti mají strašně moc rádi tanečky, písničky a různé pohybové hry, takže jsme nacvičili právě pásmo písniček, tanečku a pohybový her. Jak složité to bylo nacvičit všechny tady ty věci s dětmi z mateřské školky? Takže děti, jak jsem už řekla, toto mají strašně rádi. Vůbec jim to nedělá problém, oni se na nacvičování těšili. Dokonce mi vždycky připomínali, paní učitelko, dneska jsme nenacvičovali, tak je to mrzelo. Takže složité to nebylo, děti to bavilo. A jak dlouho vám to trvalo? Trvalo nám to asi 14 dnů po dopoledne. Vždycky při hrách jsme to nacvičovali. A je hodně dětí, které rády chodí v kroji a které se tomu chtějí věnovat i do budoucna? No, ubývá to, zájem ubývá, jakože chodí ty, co mají kroj a ty už je právě málo, takže spíš to ubývá, než aby to přibývalo. Možná ve škole už to bude jinak, oni už budou samostatnější ty děti, takže i na zkoušky budou moct chodit jako sami, takže to. Problém s novými členy mají také šardičtí mužáci. Dobrých hlasů je prý dost, ale je potřeba, aby adept také zapadl do party. Je problém, protože nemáme nástupců. Kluci, nevím, jak je to v Lanžhotě, ale tady v Šardicích, ne, že by nebyli zpěváci, oni jsou dobří zpěváci, ale buď mají muziku, nebo mají divadlo, nebo mají fotbal a ti, co by mohli zpívat, mají dobrý hlase, tak oni by nezapadli do kolektivu, oni mají spíš hospodu nebo něco a navíc by si vůbec nepořídili kroj, a prostě by se nepřizpůsobili tomu, aby došli na zkoušku. A nejenom, aby chodili na zkoušku a zpívali. Tam je potřeba i zachovávat i ten alkoholický režim, protože jsou lidi, kteří k nám třeba došli nebo k ním, k klukům určitě to kluci Lanžhotčani taky znají, že k ním došel nějaký nový chlap nebo kluk nebo prostě zpěvák a on se urval, jak se říká, z řetazu, je na prvním vystoupení a dojde dom a je ožralý, jak se říká u nás lidově, je na polenku. A dojde po druhý a zase, tak potom doma se samozřejmě řekne, víckrát nepůjdeš. A je peklo v baráku a to je potřeba, aby samozřejmě, že se někdy napije, máme náladu a to všechno, ale nikdy to nesmí přesáhnout tou mez, aby to bylo ten folklor zakovaný. Takže abstinenty a alkoholiky nebrat, jo? Ne, abstinenty, my pijeme furt, ale
ale s rozumem. Přestože mužské sbory se podobně scházejí už bezmála 20 let, oficiálních ročníků festivalu v dnešní podobě bylo i s tím letošním zatím 9. Kolikátý už je to ročník? No, včera jsem počítala plakáty a vychází to na 9. ročník, takže příští rok to bude jubilejní. Chystáte něco speciálního? Zatím ještě nevím, měli jsme hodně práce tady s tím, to dává dohromady, ale asi to tak dopadne, že něco tady vymyslíme asi.